Takže ahoj lidi, tady Izolepa 2 alias SG Wagon a vítám vás dneska u takového slavnostního first cut linku, jelikož jsem dneska už dostal teda maturitní vysvědčení, takže tady mám pamětní list na naší školu a dále teda to vysvědčení, že jsem teda prospěl. Mám tam teda jednu čtyřku z ekonomiky, ale jinak jsou to samé trojky a samozřejmě jednička z počítačů. A jinak tady teda máme energeták Burn Blue Refresh, takže by mi měl navrátit energii. Modrou energii, takže já bych řekl, že se to napademe ochutnat. Takže jsme opět na obou kamerách a tady teda máme tu flašku, kterou si teda jdeme dnešní představit. Takže vidíte, je taková modrá. Mají i další dvě verze, mají takový jakoby juice udělaný, to je taková oranžová. Pak je klasický burn a to je červená, jakoby oheň, ale nevím, jak teda chutná. Ten juice chutná jako klasický oranžový nebo žlutý monster a ten červený teda nevím, a tenhle ten by měl chutnat hodně jakoby po taurinu a měl by mít hodně kofeinu, takže uvidíme, jaká bude teda chuť. Měl by být teda hodně taková silná, jo, je tam hodně kofeinu a taurinu. Takže teda si představíme ještě jednu tu plechovku, je tam teda modrý plamen, tady je samozřejmě bur. A tady ještě malinkým zkusíme tady, zkusím jít hodně blíž. Blue refresh. A jinak to má i české popisky, takže ve v pohodě. Je vždycky krásně nauštěný na sobě, takže aspoň se tam něco dočtete. A jinak je teda to u půl litru a jdeme se to teda otevřít. Jinak je to teda plastová flaška, jo. A není ani průhledná. Což je docela jako masakr. Je to teda podobné jako energeták Imola, jak jsme tady měli minule. Takže jdeme to teda otevřít. Krásně to stříknulo. Tak a zajímá mě teda barva. Barva by měla být, no. Nebo ne, fakt modrá. Tak to je masakr tohleto. Já bych to byl čekal, že tady uvidíme modrý energeták. Ukážeme se na této kameře, vidíte, že to je modrý jako ta flaška Burn. To je úplný masakr teda. Jaká je vůně? No vůně je jako ty žvejkačky ovocný, ty hubobuba a takhle. Ale ještě teda chuť. Já tam vůbec necítím taurin, má to taurin, já jsem tady právě se dočetl, že jo. Tady je polsky. Je tam taurin, je kofein, to nevím, proč tam vůbec nic necítím, ani kofein, ani taurin. Ale ta barva mě teda dostala. Doufám, že to nebarví. Asi ne. To je teda. Jako, chutná to. Jako cement. Jako cement a něco jako ty sladký hubabuba žvejkačky, ale rozhodně to nechutná jako energeťák. Ukážeme si teda tu plechovku ještě tady. Vidíte, že ty barvy jsou opravdu, opravdu totožný a je to teda za 20 korun opravdu bomba. Ta chuť vůbec nechutná jako energeťák, ale uvidíme teda, jaká ještě bude energetická hodnota, doufám, že bude dobrá. A ještě se to porovnáme s tím víčkem, vidíte, že to je opravdu barva jako toho víčka, úplně křiklavá modrá. Bublin je tam taky docela dost, to mě teda překvapilo a hlavně ta barva mě teda překvapila, a i ta chuť, je to prostě úplně něco jiného a můžu ho teda vřele doporučit. Je to prostě Burn, něco nového, to jsem ještě nikdy neměl a teda barva je stejná jako ta flaška. Takže já bych řekl, že se asi půjdeme rozloučit. Takže doufám, že se vám opět dnešní first cutting líbil, je to opět trošku v novém, mám teda kvádro, ale to jenom jednou, protože jsem si šel pro to vysvědčení, já teďka jsem přijel a jsem teda šťastný, že jsem konečně tu maturitu a uvidíme se teda u dalších videí, no konečně už to budou teda nějaká ta herní videa, právě skáním nějakou hru na Let's Play. Víte, pamatujete si na můj první Let's Play Just Kirby 2, ten měl asi nejlepší ohlas. Takže skladím nějakou podobnou skákačku nebo něco takového toho stylu, aby to prostě na vás zapůsobilo, aby to bylo rychlý, aby to prostě šlo jeden za druhým, aby to nebylo jako ten Minecraft, že prostě tam jenom kopeme, kopeme, stavíme, stavíme, zabijíme, zabijíme, je to prostě taková nuda. Nebo možná dám Minecraft, ale udělám si prostě nějaký vlastní příběh nebo se ženu nějaký mod, aby to prostě bylo trošku zajímavější, aby to fakt nebyla klasický survival, klasická nuda. Takže to se ještě uvidí a já doufám, že si to užijete. Doufám, ještě vylepším teda zvuk z mikrofonu. Teďka už je to podle mě fajn, že už je to i docela dost nahlas a dá se mi krásně rozumět, takže tam bych problém už teda neviděl v kvalitě. Mám teda ten stojánek, ten si ukážeme ještě na této kameře. Vidíte, ten stojánek je teda stará lampička, tu jsem říkal minule.
Takže já bych řekl, že se teda asi rozloučíme a u dalších videí zatím ahoj.